Dobrý den, jsme tady s druhým lednovým programem LTV Příbor a protože jsme v minulém bloku uvedli přehled událostí za rok předcházející, máme pro vás informací víc než dost. Začneme za chvíli s kratkou, potom přehledem zpráv a následovat budou vaše dotazy. Klidně posílejte další. Pak zprávy z města, to, co nás zaujalo, něco z kultury a ze sportu. Ve druhé části dnešní relace si pak poslechnete zástupce všech pěti stran, kteří pracují v zastupitelstvu města a ti zhodnotí každý po svém první rok v tomto volebním období, nebo chcete-li rok, který máme za sebou. Takže začínáme s kratkou a i v ní máme informace, které stojí za vyslechnutí. Někdo říká, že je to více než 60, jiný více než 70 let, co se naposledy konala v Příboře kdysi oblíbená valentýnská pouť. A já mám pro vás příjemnou zprávu. Malá skupina nadšených lidí se rozhodla tuto tradici obnovit. Valentýnská pouť se bude konat už letos, v neděli dopoledne 15. února a kde jinde než u Valentýnka. Stánků bude jenom pár, ale budou k dostání tradiční příborské svatovalentýnské šifle, známé už jen pamětníkům, zabíjačkové pochoutky, něco na zahřátí a také drobnosti pro zamilované. Hlavním cílem obnovení této tradice bude potěšit vaše srdce a zahřát vás. A pokud jsou mezi vámi tací, kteří si na valentýnské pouti ještě vzpomínají nebo je znají z vyprávění, ozvěte se nám. 13. ledna Rada města schválila pravidla pro přidělování příspěvků těm, kteří pracují v oblasti kultury, cestovního ruchu, tělovýchovy a sportu. Rozdělovat se bude 975 tisíc korun. Žádost může podat fyzická i právnická osoba, spolek, sdružení, nestátní organizace nebo nadace působící na území města ve zmíněných oborech. Dotaci lze dostat na činnost i na údržbu zařízení potřebných pro tuto činnost. Je ale nutné vyplnit tiskopis žádosti a přiložit k němu popis toho, na co jsou peníze požadovány. Nejzazší termín odevzdání žádosti je pondělí 2. února. Rozhodne se na zasedání zastupitelstva 26. února. 18. ledna skončil 26. ročník dakarské rally. Až do 16. ledna se brazilsko-české posádce Tomáše Tomečka z Příbora dařilo. Pak nastal zlom, shodou okolností u posádek obou Tatrovek i Karla Loprajze, potíže s hnacími hřídeli. Oba vozy byly sice opraveny, ale časová ztráta byla nevratná. Tomáš Tomeček skončil nakonec 6., Karel Loprajz 7. I tak čekalo Tomáše Tomečka doma v Příboře Klokočově pěkné přivítání. Jeho návratu 20. ledna i k soutěži se vrátíme příště. A po zkratce tady máme vaše dotazy. Nejčastěji jste se ptali na tělocvičnu. Ptali jste se, zda je přístavba hotová a pokud ne, zda bude skutečně dodavatelské firmě vystaveno penále. A tady je krátká informace z poloviny ledna. 12. ledna bylo zahájeno přejímací řízení, k němuž město vyzvala firma. Dílo ale nebylo převzato, výčet nedodělků by byl rozsáhlý, takže jednoduše řečeno, stavba není dokončena. Nehovoříme o vnější fasádě a povrchu běžecké dráhy, ty jsou předmětem dodatku smlouvy a budou hotovy později. Od 1. ledna se podle smlouvy načítá stavitelství o to penále 5500 korun denně. Ovšem přístavba byla stavebním úřadem v pátek 16. ledna zkolaudována. Jak je to možné? Tak na základě žádosti investora stavby bylo zahájeno kolaudační řízení. Na 13.1. bylo svoláno ústní jednání spojené s místním šetřením, kterého se zúčastnili dotčené orgány státní správy, investor a dodavatel stavby. Na tomto místním šetření byly zjištěny některé závady, které bránily užívání stavby, nicméně tyto byly dokonce týdne odstraněny, proto mohlo být vydáno kolaudační rozhodnutí. V kolaudačním rozhodnutí jsou nicméně stanoveny určité podmínky, které budou muset být splněny do stanovených termínů, týkají se nedodělků některých stavebních prací, fasády, terénních úprav a některých jiných. Jak je nejzazší termín dokončení těch posledních věcí, které nejsou ještě dnes hotovy? Myslím, že poslední termín je stanovený do 30. dubna.
A máme tady váš druhý dotaz. V posledním vysílání vás, a to většinou příjemně, zaujala studie umístění letadla na ulici Frenštátské. Ptali jste se hodně a nejčastěji jste se ptali, a tady budu citovat jeden dotaz za všechny. Cituji. Prostranství s letadlem vypadá tak, jak jste ho zveřejnili, velmi pěkně. Přemýšleli jste ale, co hlavní cesta. Řidiči často výjíždějí do zatáčky až na chodník a právě k tomuto chodníku bude letadlo čelem. Tudíž tady by se měli zastavovat lidé, turisté, fotografové. Takže uvažovali jste, co s tím? Město Příbor, konkrétně odbor územního plánu, řeší celou situaci v tomto prostoru komplexně. Proto jsme zadali u společnosti SHB vyřešení dopravního systému mezi školami až po ulici Komenského až k ulici Československé armády. Máme prozatím první konzultační projekt a je i řešena křižovatka u letadla. Každopádně předpokládáme, že bude celý tento prostor řešen odborníky tak, aby k těmhle problémům nedocházelo. Jak to zatím vypadá tady podle toho návrhu? Každopádně řidiči, pokud se dostanou do křižovatky, která je prostorově rozsáhlá, ztrácí v té křižovatce orientaci a pak může docházet k nějakým kolizím. To znamená, dojde k vymezení dopravních pruhů tak, aby byl směr cesty jednotlivých řidičů jednoznačný. Každopádně se z této křižovatky ubere prostor, vymezí se komunikace nájezdu na ulici Frenštátskou a z této ulice se navedou řidiči tak, aby měli řádný výhled jak na Frenštátskou, tak na ulici Komenského. Tím, že bude řešen i tento trojúhelník, na kterém je umístěno to letadlo, bude řešen novými chodníky, novými obrubami, naprosto jasně bude vymezena komunikace a chodník. Dneska, kdy obruba je velmi nízká, tak řidič ji může přehlédnout a proto může na ten chodník vjet. Co se týče té problematiky fotografování a zhromažďování těch občanů, každopádně pro fotografování, pokud budeme chtít fotografovat z té strany čelní, tak pro fotografy bude zajímavější stejně ten chodník na druhé straně, aby měli od toho objektu určitý odstup. Jinak nástup a klidová část se předpokládá vlastně z té severovýchodní strany tohoto prostoru. A máme tady pro dnešek poslední dotaz. Mnohé z vás překvapila informace členů výboru Kopané v lednovém měsíčníku, kde se psalo, cituji, pokud se nenajdou potřebné finanční prostředky v rozpočtu města nebo od sponzorů, budeme nuceni v lednu 2004 odhlásit všechna družstva ze soutěží a ukončit činnost oddílu Kopané. Konec citace. A tak jsme sportovce požádali o vysvětlení. Nejdříve nás zajímalo, s jakým rozpočtem v oddíle pracují. Ten rozpočet se pohybuje každý rok svým způsobem v hranicích kolem 200 tisíc. Tak nejvyšší částku v příjmech tvoří položka, která je za startovné na Interligu, ta je 40 tisíc korun. Další jsou 25 tisíc jsou nájmy za pronájem hřiště od firmy Primus. Dále je to okresní fotbalový svaz, který nám dává, má dotaci 18 tisíc, není to vždy stejné, záleží podle peněz, jak jsou na okresním svazu a na českém moravském fotbalovém svazu. Dále tam máme příjmy z bufetu, vstupného, z členských příspěvků. No a pak jsou příjmy, které jsou od sponzorů. Členské příspěvky nejsou do příjmu zahrnuty, jsou odváděny přímo do tělovýchovné jednoty. Ta z nich a z dotací města hradí energie oddílu. V příjmové části v této chvíli ještě scházejí finanční dary od sponzorů, které jsou ale rok od roku nižší. Podle mojich dostupných informací, jako podkladů, které jsou přesné, je tam pokles o takových 60 tisíc. Příčina? Ekonomická situace v regionu. A jsme u výdajů. Nejvíce peněz se vydá vlastně na činnost. A činnost obnáší doprava, to je plus minus 50 tisíc, jako 50 tisíc, tak řekneme. Dále je to vyplata rozhodčím, to je kolem 27 tisíc za rok. Dále je to
praní desu čistící prostředky 15 tisíc, dále je to 25 tisíc je odměna kvalifikovaným trenérovi u mužů. A dále je to cestovné funkcionářům a hráčům, kteří máme zvenku, kteří dojíždějí, to je 18 tisíc. A pak je to, už jsou to takové 5000 a tak různě, to jsou takové ty menší částky kolem těch 5000. Ve výdajích se v měsíčníku objevila i částka 70 tisíc na úpravu trávníku. Hradí skutečně oddíl? Ne, ta položka se neplatí z rozpočtu oddílu Kopane. Tato položka je nám dotovaná městským úřadem. V rozpočtu se počítá jen s činností, ale ta se musí někde vykonávat. Naším areálem projde ročně kolem 15 tisíc sportovců, kteří se věnují Kopane. A na toto množství ten areál je v takovém stavu, že by potřeboval celkovou rekonstrukci. No úplně nejvíc by potřeboval rekonstrukci koupelny, kde už opadávají kachličky a tvoří se plíseň a oplocení okolo stadionu. Koupelna by mohla stát do 30 tisíc, oplocení kolem 100 tisíc korun a je tady ještě mnohaletý sen fotbalistů. Ten by ovšem přišel na 350 tisíc korun. No, už dlouhodobě se uvažuje o přistavbě takzvaného, já nevím, jak bych to nazval, nebo takzvané chodby mezi šatnami a koupelnou, protože do dnešní doby hráči, kteří ukončí zápas, procházejí venkem do koupelny a zase tam se pohybují vlastně ve slipech nebo nevím, z ručníky okolo pasu a působí to jako na okolí velice nepříznivě. Pomineme-li ale údržbu a stavební úpravy, na zajištění základní činnosti v této chvíli schází oddílu 55 tisíc korun. Ten schodek rozpočtový je v rukou městského úřadu, podle mojho názoru. Protože městský úřad by se měl jako takový opravdu o ten sport trošičku více pozat. Nikdo nechce, aby dávali miliony, ale to opravdu o tom je. Protože dneska jsem si udělal rozpočet, dotace městského úřadu na jednoho sportovce té vychovné jednoty je asi 315 korun. Co uděláte pro to, aby se to zlepšilo? Jako oddíl? Jako oddíl. Tady moc práce, tady moc udělat ne, můžeme akorát žádat, bůžit a prostě vysvětlovat situaci, jaká je. Ano, to je jednoduchá záležitost. Buď se do toho město pustí a nějak se to zvedne, nebo se nepustí a ono to padne. První žádosti fotbalisté vypracují už v lednu. Rozhodnutí, co dál, padne v oddílu s největší pravděpodobností po únorovém zasedání zastupitelstva, kde bude jasné, jak sportovci uspěli. Určitou naději by ale mohli ještě přinést i sponzorské dary. Dále budeme ještě hovořit o problému zatékání výdelně na ulici Jičínské, o zahájení nultého ročníku Univerzity 3. věku a účasti města na výstavě Region Tour. Také se dozvíte, jak dopadla v Příboře Tříkálová sbírka a mnohé další. Školní jídelna na ulici Jičínské byla postavena za necelých 27 milionů korun. Provoz v ní byl zahájen v listopadu roku 1997. Začalo se s několika stovkami obědů, dnes se jich už vaří 15 tisíc. Neznamená to ale, že by jídelna byla naprosto bez problémů. Vrásky na čele jejím provozovatelům dělá nepravidelně se opakující zatékání do budovy. První mokré mapy se v kuchyni objevily v roce 1998. Podle dokladů k jídelně byla tehdy učiněna náprava utěsněním spojů vzduchotechniky. V roce 1999 nastaly problémy se zamrzáním vody v okapech a tehdy přitání sněhu zateklo i do místnosti skladu prádla a čistících prostředků. Zda byly učiněny nějaké kroky k nápravě, jsme ze zápisu nevyčetli. Pak přišel srpen 2002, s ním přívalové deště a mokré stěny už i v jídelně a v kuchyni. Ještě v záruční době vedoucí jídelny požádala o řešení. Zástupci firmy, která budovu stavěla, jídelnu prohlédli a konstatovali, příčina zatékání nebyla nalezena. Ono se to zpočátku spustilo, pak to přestalo a najednou, když posvítilo to sluníčko na to, tak vlastně proudy vody tekly a nestačilo, nevím, možná co 10 minut jsme ty kbeliky jako vylevali. Pak přišli ti hasiči, což byl teda můj nápad, zavolat hasiče a po odklizení toho sněhu tak úplně rapidně ta voda zmizla. Jo? Do rana se zdálo, jako že by byl klid, jenomže zase znovu zamrzlo a je to dokola. V sobotu, v celou sobotu neděli děvčata vlastně to odklizeli. Hasiči museli pomoci podruhé.
Tady v tom rožku, jak to vidíme na té zdi, tak to proteklo důrch na dlažbu a stalo se to, paradox je to, že vlastně tou dlažbou nám to dneska proteklo, tak nestačí nám, že nám teče ze střechy, tak dneska nám to proteklo ještě dolů, vlastně do přízemí, kde to nateklo do počítačů a tím pádem nám dneska už nejdou ani terminály. Po první prohlídce označil zástupce Novojické pan Nožička za hlavní příčinu potíží led v okapech. Kdyby to bylo tak, jak pan Nožička tvrdí, že příčinou toho, že dneska nám teče vlastně do celé budovy po stěnách, je to zaledování, tak by se nemohlo stát to, že by voda tekla vzduchotechnikou, pytli vzduchotechniky by nám tekla na dlažbu, nebo komíny vlastně nad odsáváním, taky už dneska voda teče. My máme čerstvě vymalováno, takže mám fakturu za srpen, máme za, tuším bych, tak myslím 35 tisíc a tady ty malby jsou vlastně veškeré pryč, protože je komplet vymalována kuchyň, obě dvě jídelny a schodiště, takže tady ty částky jsou vlastně, musí se to všechno udělat znovu, no. Situace byla kritická, proto se 15. ledna sešli na společném jednání zástupci projektanta stavby a dodavatele stavby. V čem pánové viděli hlavní příčinu problému? Čili hlavní důvod vidíme v tom, že v rámci projektu, který se samozřejmě i upravoval během výstavby, došlo k tomu, že nad zátykovým žlabem byla dodělána větrací mřížka po celé délce budovy z obou stran, čili ta, aby sloužila vlastně dodatečnému odvětrání případných kondenzátů z kuchyní. Čili pokud dojde tady k této situaci jako dnes, že vlastně je to celé zamrzlé z titulu zřejmě nepročištěných svodů a okapů, kdy zároveň se tam tvoří led, sníh na to, který odtává a dostává se pak do těchto ventilačních břížek, k tomu dochází k tomu, že ta voda pak prokapává dolů. Pokud se na to podíváme z hlediska teda toho období těch navětrných dešťů, tak dochází k obdobné situaci, že pokud je vítr příliš silný s deštěm, tak dochází přímo k tomu, že vítr zanáší tu vodu přímo do těch ventilačních mřížek a dochází i tady k tomu. Nejsou ty samozřejmě důsledky takové katastrofální, když to tak řeknu, jako v případě toho ledu. Vy jste říkal zanesené žlaby a okapy, je to možné, aby byly žlaby a okapy zanesené, když tady asi by s vámi nesouhlasili majitelé rodinných domků větších staveb, protože já mám pocit, že se ty žlaby a okapy přece jenom nečistí, že se sami čistí. Jakože se nečistí jako u rodinných domků, tak já mám teda informace opačné a pokud i na jiných stavbách dochází k tomu, že jsme přizváni k nějaké reklamaci zatečení a otevřeme Geiger dolů u svodu, tak najdeme, že není pročištěný a tím pádem samozřejmě dojde k tomu, že se to tam hromadí, voda tam stojí, potom zamrzne. Samočistící schopnost určitě nějakou mít musí, ale pokud se to, jak mám informace, minimálně 2 roky na to nešahlo, tak věřím tomu, že to může dojít. Ptali jsme se i na šíři žlabů a průměr svodů. Podle projektanta jejich rozměry odpovídají ploše střechy. A co už zmíněné větrací mřížky? V původním projektu mřížky nebyly, ale zřejmě v době výstavby, což už je dneska skoro asi 9 let, tak tehdy se tyto mřížky doplnily. A zřejmě se tehdy přesně jako neodhadl ten jejich možný nějaký další, jejich další působení jako na tu stavbu, že asi. Z vašeho pohledu projektanta, jaké tady vidíte řešení? Tak řešení podle mě je, nejhorší situace je jednoznačně v zimě, když žlaby zamrzají. To znamená, dneska existují takové systémy, které vyhřívání žlabu a svodu, takže byl bych proto, aby se tady nainstalovalo vyhřívání žlabu a svodu. Toto by mělo z 90% řešit tu zimní situaci. Co se týče toho letního zanesení, vody do těch větracích mřížek, tak myslím si, že to taky souvisí jednak s intenzitou deště a jednak s čistotou žlabu. Takže pokud bude úplně čistý žlab, tak by neměl být přeplňován, leda snad při nějakých úplně extrémních povětrnostních podmínkách.
Jak vy se díváte na toto řešení? Myslíte, že takhle je to reálné a takhle to bude stačit? Já si myslím, že ano, protože jsme tady měli dlouhé jednání o tom a myslím, že to bude dostatečné. Máme tady určité řešení. Vypadá to, že teda chyba nebude na straně ani projektanta, ani dodavatele stavby, že bude muset zřejmě, jestli jsem to dobře pochopila, akci zajistit město, ať už se týká těch odporových drátů, vyčištění žlabu, kdo to celou akci bude hradit. Tak samozřejmě, že my ještě detailně prozkoumáme případnou, dejme tomu, spoluúčast všech partnerů. To, co řekli kolegové přede mnou, svědčí o tom, ale že opravdu z největší pravděpodobnosti ta chyba není vlastně na ničí straně a bude to muset zabezpečit majitel objektu, což je město. My prověříme finanční náročnost tohoto systému, ale myslím si, že po prvních informacích, které jsme zjistili, ta finanční náročnost není až tak velká, aby nemohla být zajištěna i třeba už schválenou rozpočtu letošního roku. A tak teprve čas, po případě další zatečení do budovy, ukáže, zda obě opatření budou dostatečná a zase nevrátíme zpět k větracím mřížkám. Pokud by ani toto nestačilo, tak by muselo přijít nějaké třetí řešení, které by znamenalo zrušení těchto mřížek a jejich náhrada nějakým jiným způsobem. V lednu bylo v Příboře zahájeno studium v 0. ročníku univerzity 3. věku. Studium pro ty, kteří už dávno odrostli školním lavicím, ale chtějí se leccos dozvědět a také naučit. Počítalo se s jednou třídou studentů, ale zájem byl takový, že byly nakonec otevřeny dvě. Studium univerzity 3. věku bylo slavnostně zahájeno v aule Masarykova gymnázia 8. ledna. Setkání uvedl Milan Strakoš Komenského citátem: člověk, pokud má zůstat člověkem, musí se stále vzdělávat. Postupně studenty přivítali i další: Jiří Máťa, ředitel gymnázia, nebo Libuše Klaudová, předsedkyně Komise pro občanské záležitosti, Ladislav Miška a host z krajského úřadu. Já se na to dívám tak, jak zde přítomní frekventanti. To znamená, že celoživotní vzdělávání patří k jejich životnímu stylu. A já bych si velmi přála, aby to tak bylo u všech z těch, co přicházejí do určitého věku a myslí si, že ten život skončil. On neskončil a oni mohou najít opravdu se sami sebe v tom, že zase zasednou třeba do těch lavic, něco se dozví, rozšíří si obzory, opraví si názory, ale také se potkávají s lidmi, které předtím neznali, byť žijí v jednom městě. Takže pro mě je to i otázka toho společenství, které tady navážou. Pokud to vyjde tak, jak bylo předestřeno, tak si myslím, že jim to hodně přinese. V aule se rovněž představili lektoři, kteří budou přednášet o historii našeho města od nejstarších dob až po 20. století. Garantem prvního kola studia se stal Bedřich Turek. Druhý studijní okruh bude věnován počítačové gramotnosti a tady je lektorkou Radka Mrázková. Celkem studium v 0. ročníku univerzity 3. věku zahájilo 45 mužů a žen. Já prostě se přihlásila, protože když jsem slyšela někde, že se otvírá jako studium jako na té univerzitě 3. věku, že vždycky jsem si přála, jsem si říkala vždycky, tak to bych teda chtěla taky zkusit. To, že už mám dneska v důchodě, že a člověk nechce zakrnět, chce se dozvědět něco nového a o místě, kde bydlí a zkrátka baví mě to. Nejstarší studentce Aně Sýkorové je 84 let. Hlavně jsem zvědavá na počítače a na tu historii. A proč se paní Sýkorová do školy přihlásila? Podívejte, člověk, když nic nedělá, vlastně práce mám dost, ale já jsem poslední dobu hrozně lenivá, tak jsem si řekla, aspoň se trošku zruším. No nevím, jestli mi to vůbec půjde, že? Mezi zájemci jsou i tři manželské páry. Co mě přivedlo, to, že jsem skončila pracovní poměr a že vlastně pro mě jakoby tím život skončil, tak chci najít pokračování toho krásného, co bylo před důchodem. No, já jsem zjistil, že člověk normálně pořád jako se musí vzdělávat, protože bohužel, a já jsem spíš technicky zaměřený, takže jaksi bohužel, já, ta technika pokračuje dopředu a člověk nechce zůstat jenom u té techniky, chce vidět taky něco víc. A? Takže zvědavý musí být do konce života. No. Zní o zahájení studia a po zaplacení školného 300 korun i studijní průkazy. První skupina začínala 22. ledna, druhá 29. Jsem ráda, že to tady je.
V rozpočtu města se počítá s propagací obce. Jednou z jejich forem je každoroční účast na lednovém veletrhu cestovního ruchu Region Tour v Brně. Celkem se ho, včetně cestovních kanceláří, zúčastnilo přes 1000 vystavovatelů. Že musím říct, že Region Tour se stal jakoby racionálnějším způsobem prezentace cestovního ruchu, protože vlastně zřejmě i z finančních důvodů se většina vystavovatelů sdružuje ve větší celky, takže vlastně jakoby na jedné straně se ztratila pestrost té nabídky, ale na druhé straně bych řekla, že se zvýšila informační hodnota, kterou návštěvník výstavy získá. Příbor se letos poprvé účastnil výstavy v rámci regionu Poodří. Kromě známých příborských oříšků v karamelu, které návštěvníkům moc chutnaly, připravili pracovnice úřadu pro hosty expozice řadu materiálů o městě. Ten propagační materiál z části, menší části, tvořily klasické brožurky informační o městě, ale hlavně jsme se soustředili na výrobu velmi jednoduchých, dá se říct i levných letáčků, které popisovaly konkrétní nabídku ve městě, ať se týkalo historické části města, osobností nebo třeba i akcí konaných v průběhu roku. V expozici se během 2 dnů zastavilo odhadem na 500 zájemců. Tak návštěvníci se ptali a ptali se teda, jestli vedou městem cyklotrasy, měli zájem o tady tohle jako z turistického hlediska, a potom se třeba ptali bývalí absolventi gymnázia, jak teď vypadá Příbor. Měla jsem tam sebou i pohlednice, takže z pohlednice se dalo i popsat. A potom se ptali, jestli je přístupný rodný dům Sigmunda Freuda, což bylo jako mnohým líto, že není. A ti, co Příbor už znají, jaký mají důvod se vracet? Pořád ještě se jezdí do Příbora za cukrárnou, i když samozřejmě taková ta prestiž cukrárenství tady trošičku už se ztrácí, takže brala bych to jako výzvu našim stávajícím provozovatelům cukrárny, aby v podstatě ještě tady té pozitivní nálady využili. Mediální komise je jednou z komisí městské rady. Schází se pravidelně 1x za 3 týdny. Mediální komise má od letošního roku rozšířený okruh působnosti o cestovní ruch a právě jím by se měla zabývat na svém únorovém zasedání nebo setkání, bude to 11.2. a tady se předpokládá spolupráce s dalšími lidmi. Koho konkrétně máte na mysli? Tak my jsme dostali v závěru loňského roku do náplně té mediální části taky cestovní ruch. Ze začátku jsme se tedy seznámili s koncepcí cestovního ruchu, která byla zastupitelstvem už taky v tom loňském roce přijata. No a teď se chceme vlastně do té problematiky dostat trochu víc, tak chceme přizvat některé z těch, kteří do oblasti cestovního ruchu dělají, to znamená zástupce, především tedy zástupce cestovních kanceláří, které v městě působí, provozovatele kompaliště, možná předsedkyni společnosti Sigmunda Freuda a podobné osobnosti. Mohou lidé, pokud teď nás slyší, mohou se lidé sami osobně přihlásit, pokud mají zájem k cestovnímu ruchu, cokoliv říct na tomto setkání mediální komise? Já bych byl velice rád, kdyby té možnosti využili i další, kteří se chtějí nebo které problematika cestovního ruchu zajímá. V tom termínu, o kterém teď mluvíme a který bude zveřejněn ještě na úřední desce, zřejmě i v jiných médiích, kdyby toho využili a v těch 17 hodin, mám dojem, že to je 11. února, v těch 17 hodin do místnosti rady na městském úřadu přišli. Takže chápu to tak, že se nemusí předem hlásit, že přijdou. Nemusí se hlásit předem. Takže všichni, kteří máte zájem o tuto problematiku, 11.2. na městském úřadě v místnosti rady jste zváni.